Tohle už jsem dlouho netočil. Čus, já jsem Steak a vítám vás u novýho videa. Dámy a pánové, z došlé korespondence. Normálně to dělám ve výklogách, ale řekl jsem si, že jelikož je toho tolik, tak na to natočím samostatný video. A tohleto video jsem netočil dobrý 3 roky. Kdysi v dávných dobách jsem tomu totiž říkal rozbalovačka. No asi takhle, mám tady nějaký ještě vánoční balíky od různých firm, se kterými jsem spolupracoval. Dokonce tady mám i něco zvyše, co mi přišlo až po natáčení. A ještě tady mám i nějaký balíkose a dopisy od vás. Takže já myslím, že se na to rovnou podíváme. A já začnu tímhle s tím, to je veselé Vánoce Realme. Oh. Dali si s tím hodně záležet? Tak. Aha, jasně. Tak to udělám jinak. Jednodušejc. Cítím jak při rozbalování Mystery Boxu. Merry Christmas. Anglicky. Katka. Díky, Katko. Počkej. Já už jsem myslel, tyjo, že to je mobil. To je kartáček na zuby? Pondělej kartáček na zuby? A jak vidíte, je to i česky. Děkuju moc. Pak je tady víno, má takové ocenění, že si to budu bát i vypít. Maňák Štěpán. Takže vínečko, tady to vypadá, že bude nějaký žrádlo asi. Jo, možná jsem to měl rozdělat dřív, než až po novém roce, že? Minimální trvanlivost do 25.12.2020. To bude ještě k jídlu, to bude dobrý. Kravský sýr, hovězí sušená šunka. Minimální trvanlivost do 30.12.2020. Skladujte při teplotě plus 4 až plus 10 stupňů. Tak ještě tady je, ježiši, to je nějaká klobása. Zase do 25. prosince a zase do maximálně 10 stupňů. Já to měl tady v pokoji, kde je 25. Paštíka s brusinkami. No tak aspoň je to pro mě takový ukazatel, že příští rok to mám udělat do Vánoc. Každopádně děkuju moc. Pruser, ty vole. Nikdo si dá tu práci, že mi pošle věci, já si to rozbalím 14 dní potom, ty věci projdou. Vy chcete ten velký, že jo? Tak to jsem taky zvědavý, co tam je od toho rilníku. Takhle mi to reálně přišlo, jo? Si říkám, ty vole, teď kdokoliv by to mohl prostě jednoduše rozdělat. Tak, co tady máme? To mě zajímá. Aha. Co je jednodušší, otočit krabici nebo to uříznout? Ale tady jsou taky dobroty! No jeje, hoď ty vole. What the fuck? Tohle vypadá nějaký pulitros. Možná bych si nejdřív mohl přečíst ten dopis, že? Ahoj, tak jsme to zvládli a je za námi další úspěšný rok naší spolupráce. I přesto, že 2020 nebyl rok rozhodně nejjednodušší a doufáme, že do 2021 už bude konečně víc v pohodě ve všech směrech, tak jsme se s ním snad popasovali se ctí. Máme radost, že se nám společně podařilo vytvořit krásné nové produkty, ze kterých můžeme mít radost nejen my, ale i tvé fanoušci. Moc ti děkujeme za příjemnou spolupráci a posíláme pár maličkostí jako poděkování a připomínku, že na tebe myslíme i o svátcích. Míj se krásně, Terka, Honza a celý tým Real Geek. Děkuji ti, Terku, Honzo a celý tým Real Geeku. Takže, jdem se podívat, co tu máme. Jinak, co chci říct, nic z toho není jako domluvená spolupráce, jo. Všechno to udělali ty firmy a logicky vy fanoušci z vlastní dobrý vůle. O, tak ten je. What the fuck? Hoši, vole. Děláš si prdel? Kámo, kameninovej půl litr Rebel, vole. No tak ten je naprosto luxusní. Ty krávo. Ale chtěli byste, aby tohle byl reálný merch? Hoši, vole, dobře. Sušený maso? No, 15.5. do 21. Na to jsem ani nemusel spěchat. Honey a barbecue, děkuju. Pak jsem dostal směs ořechů s medem a chili. Solený karamelový preclíky. Hele, co můžu za sebe říct? Tak pokud je to sladký, ale zároveň osolený, tak to je nejlepší, takže ty preclíky budou skvělý. No a co je tohle? Ale to vypadá dobře. Akorát absolutně netuším, na co to je, to vypadá nějaký penál. To nezjistím, že? To mi asi budete muset napsat do komentu. Ne, není to penál. No je, hoši, vole. To počkej, to ale nebude víno, tohle to bude pivo. Všechno tady je německy a tady je český malý štítek a tam je napsáno pivo. Díky, to bych nevěděl. Jeff Bavarian Ale se šikmě nalepenou etiketou. No tak to hned otestuju ten půl litr, co jsem dostal. A pak je tady ještě tohle, to bude asi šátek, ten poznám. Tak, jak mi sluší. Tak tohle by byla bedna od Real Geeku, díky moc. A jdem na první balíko od fanoušků. Pěkný v obálce. O, tak tohle je asi nejkrásnější jako rukopis, který jsem kdy viděl. Ahoj, Stejku, nedalo si nevšimnout tvé záliby v Marvelu a tak ti zasílám dárek, který u tebe snad najde zalíbení a uplatnění. Šťastný a veselý svátky přeje Renča. Děkuju, tobě taky, doufám, že jsem měl veselý. Je tady tohle, mám rád Marvel. What the fuck, počkej. Já jsem nahmatal, já tuším, co to je. To bude ovladač na PlayStation. Ty krávo! To jsi jako udělala sama, nebo jak se tohle to dělá? Podívejte se na něj, to je úplně dokonalý, ty vole.
Díky moc, to je krutý. Tak pak si vezmu tuhleto, to je od Univerzity Pardubice, protože s ní letos budu spolupracovat, konkrétně s chemickou fakultou, a jsou to trička. Ty trička jsou do rodiny, takže to pak budu ještě rozvozit, ale vypadá jako hodně dobře. Tady je první, tohleto je tričko pro Marťu, tady je další tričko, další trikando, tak a tenhle ten chemický vtip je pro mě, tohleto je moje tričko, schválně, kdo z vás to pochopí. Každopádně, určitě se mrkněte na jejich stránky Životy chemie, já budu dávat ještě nějaký příspěvky na Instagram, a pokud přemýšlíte kam na vysokou školu, tak chemická fakulta v Pardubicích je hodně dobrá volba. Já tady mám tři další balíkose. Tady jsou dvě známky se Zuzanou Čaputovou, takže asi tuším, za kým to bude ze mě. Teď jsem chtěl říct jako for, že z Maďarska, haha, no ale samozřejmě, že ze Slovenska. Boltzmann Hairbrush. What the fuck? Pan vtipálek. Milý stejku, jelikož ti pleška pořád roste, tu ti posílám dárek, ať je vždy hezky upravená. Hned jak jsem to uviděl, viděl jsem, že je to pravý dárek pro tebe k Vánocům. Želám šťastné a veselé Vánoce a šťastný nový rok a hodně videí a fanoušků. S pozdravem a fanda Michal Poliak. Díky moc. Já mám takový tušení, že asi vím, jak ten hřeben bude vypadat. Tak nemám tušení. What the fuck? Co si děláš? What the hell? To je hřeben bez štětin, ty vole. Kámo, vidíš tu bujnou kštici? Tímhle s tím se neučeknu. Díky moc, ty vole. A věřím, že za 5 za 6 let se to hodí. Jakub Z teklý škrtlý Z napsáno S, děkuju. Od Simona Ambrose. Nebylo něco takového v útěku z vězení? Jsou Pokémoni. Mně se líbí, jak je to tady napsáno psacím škrtlý a tady tiskacím. Ahoj stejku, jmenuji se Adam, ale na YouTube jsem Simon. Oslovuj mě jak chceš. Dobře, Viktore. Posílám ti pár pokešů, který jsem kdy nezbíral, jestli je chtít, nebudeš, můžeš je vyhodit, já už je zpět nechci, jinak jsi můj třetí nejoblíbenější youtuber, děkuju. Třetí nej... Co s posátěm prvním a druhým? Tvoji tvorbu mám moc rád, pozdravuji ode mě Martiu, mamku, taťku, Matese a Čudlinu. PS, k Vánocům dostanu tvůj merch, takže se těším. Co jsi dostal? No, jelikož většina z nich je falešnej, tak je moc nevyužiju, ale děkuju. Tohle je z Vyše, to jsem nestihl rozbalit ve videu. What the fuck? To jsou nějaký míčky. A koš? Jo, takhle. To jsou přísavky, to si můžu někam přisát a pak zkusit házet. Hoši, dobře já. Skoro. Pak mám tady poslední balíkos, ale koukám, že ten jsem si já zaplatil. Že to je prostě balík pro mě. No, nějak se mi tam dostal, tak, no, tak se podíváme, co tam je. No. To by měly být dvě trička, které jsem si koupil. První tričko je tohle, přežil jsem rok 2020. A druhý tričko, tak chtěl jsem podpořit Blade Night Show. To je jeden z mých oblíbených pořadů na YouTube, tak jsem si koupil tričko, chce se mi Blade. Tak jo, já děkuji, že jste se podívali na tohleto videjko. Doufám, že se vám líbilo. Pokud tě budu moc rád, že hodíte like. Skoro jsem to stihnul. Vám všem, co jste mi poslali tyhle ty krásné dárečky, tak moc děkuju. Omlouvám se, že jsem to nestihl rozbalit dřív, ale chtěl jsem si to nechat takhle jako speciálně do videa. V tom šátku je mi už horko. Pokud i vy byste mi náhodou třeba chtěli něco poslat, tak mě napište o adresu na e-mail. Ještě mi mají nějaký balíky přijít, vím, že mi psalo pár lidí ohledně chlastu, že třeba pálej domácí slivovici, ale to bude samozřejmě až později. Tak jo, mějte se krásně, koukněte se na další videjka, nebo třeba na Real Geek, pokud byste si tam chtěli koupit nějaký merčík a tím mě třeba i podpořit. A uvidíme se zase příště. Ahoj.